Hezký večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je už čtvrtek 19. března 2020 a my před sebou máme další porci zpráv, samozřejmě o koronaviru. Doufejme, že nejen, a budu se snažit i o nějaké souvislosti, nicméně člověk v současné době patrně ani na nic jiného nenarazí, i když toho probrouzdá opravdu velmi, velmi mnoho. Ještě jednou vítejte, přeji vám příjemný poslech a první článek si dáme takový ten na uklidněnou, podobně jako jsme měli včera, ovšem dnes to bude velmi krátké. Článek vyšel před chvílí na Parlamentních listech a jeho titulek zní Lékař u Drtinové. Používejte zdravý rozum. Epidemii dává zhruba 2 měsíce. Infekcionista z nemocnice na Bulovce a přednosta 3. lékařské fakulty Univerzity Karlovy Jiří Beneš byl hostem moderátorky Daniely Drtinové v pořadu DVTV. Hovořil především o tom, za jakých podmínek chrání roušky a jak se bránit nákaze koronaviru. Beneš se úvodem vyjádřil k nošení roušek v době pandemie koronaviru. Dobrý nápad to může být, když nemáte žádné jiné pomůcky, ale jenom bych chtěl upozornit na to, že je velmi důležité si uvědomit, v jaké souvislosti člověk ty ochranné pomůcky používat má a kdy nemá. Rozhodně je potřeba je používat v uzavřených prostorách, kde je hodně lidí, při nákupu, v dopravních prostředcích a podobně. Na druhou stranu trošku mě překvapuje, když jdu třeba ráno do práce a vidím lidi, jak venčí psa nebo jedou na kole, okolo nich není 200 metrů žádným směrem žádný další člověk a oni mají ústenku. To si myslím, že tohle to je zbytečné. Poznamenal Beneš, že je třeba používat zdravý rozum. Například osamocený člověk běžící v lese podle jeho slov roušku nepotřebuje. Sám v autě člověk také roušku nepotřebuje. Záleží na tom, jestli si pak do toho auta někdo nepřisedne, to je jiná věc. Ale pokud člověk jede sám v autě, tak roušku nepotřebuje. Dodal a zdůraznil, že je nutné hodně větrat, ať už v autech nebo v jakýchkoliv prostorách. Obyčejné roušky, které máme a jsou papírové, tak ty fungují tak dlouho, dokud nezvlhnou, což znamená, dejme tomu 20 minut, řekl dále k rouškám, které měl společně s moderátorkou nasazené. Jakmile ta rouška zvlhne, tak se stává daleko více propustnou a pak už prakticky nechrání, zmínil Beneš. Infekce koronaviru se šíří v podstatě dvojím způsobem. První cesta je kapénkovou infekcí. Kapénková infekce vzniká tehdy, když vzniká nějaký infekční aerosol, a to je při kýchání, při smrkání, při prostě takových činnostech, kde je to spojeno s nějakou sekrecí, která jde ven. V tomto případě ta maska chrání a záleží na tom, do jaké míry doléhá, podotkl. Rouška podle něj brání tomu, aby se kapénky dostávaly na další lidi. Druhý způsob přenosu je kontaktem. To znamená, že člověk si přenese ty kapénky tím, že manipuluje zejména rukama v okolí úst, nosu a podobně. Očí. A může se to potom roznést na další předměty okolo a další člověk, který se podobně těch předmětů chytí a potom si to podobně přenese na svoje sliznice, tak se tímhle způsobem nakazí. Obě ty cesty jsou významné a při obou těch cestách vlastně ta rouška překáží, ale nechrání úplně stoprocentně, dodal. Roušky, které si vyrábíme, tak zkrátka podle jeho slov nejsou dokonalou ochranou, ale pomůckami, které sníží riziko infekce. Sníží ho třeba
o jeden nebo o dva řády, ale úplně to nezlikviduje, zdůraznil a ukázal respirátor jako dokonalou ochranu. Zároveň podotkl, že papírové roušky jsou skutečně určeny pro jednorázové použití. Beneš dle svých slov doufá, že epidemie bude trvat zhruba 2 měsíce a pak se postupně vytratí. Ale neexistují žádné prognostické pomůcky, které by umožnily to říct nějak spolehlivě, dodal. Epidemie pak podle jeho slov může ztratit sílu tím, že dojde k promoření celé populace. Tak vážení přátelé, doufám, že tyto informace od člověka, který by skutečně měl vědět, o čem mluví, vás přece jenom trochu uklidnili, stejně tak jako zpráva, kterou jste asi zaznamenali, a sice, že u nás počet onemocnění, nebo tedy počet lidí, kteří onemocněli koronavirem, roste, teď je to asi 630 nebo tak nějak, ale nemáme prozatím žádného mrtvého, což je vynikající, ačkoliv 5 našich spoluobčanů zápasí velmi tvrdě. Je to nelehký boj, ale pomáhají jim lékaři, sečmohou, takže držme všem, kdo jsou na tom teď opravdu špatně, kdo jsou v kritickém stavu, palce a zároveň samozřejmě i nám všem ostatním a celé naší zemičce a jejím obyvatelům, abychom tu krizi co nejdříve zvládli a klepu, slyšíte to, na dřevo, to, o čem jsem hovořila prvé, a sice přestože nemáme zrovna malý počet nakažených, tak ale prozatím u nás nikdo na koronavirus nezemřel, tak doufejme, že to tak zůstane až do úplného vysílení koronaviru a jeho opuštění našeho prostoru. Teď se podíváme na jeden z procesů, které se dějí pod rouškou a téměř nikým nepozorovány pod rouškou tohoto procesu. Zděšení v USA. Čína se vzpamatovává. Ohrozí nás, ovládne obchod, že pomáhá s virem, žhář se chlubí, že zavolal hasiče. Kdo vydělá na koronaviru, bude to Čína? Varovné hlasy se začínají ozývat i v USA. Bývalý poradce prezidenta Trumpa Curtis Ellis varuje, že Čína hodlá prohloubit svou dominanci na trhu v klíčových odvětvích a posílit závislost zemí na své výrobě. Právě díky koronaviru, protože když se továrny na západě zavírají, ty čínské se probouzejí ze spánku. Ellis uvádí, že podle něj je virus pro USA dvojí hrozbou, jednak zdravotní a pak ekonomickou, a především varuje, že pandemii chce zneužít Čína, aby nahradila Spojené státy jako světového lídra. Čína podle něj chce získat větší podíl na trzích v klíčových odvětvích, prohloubit závislost světa na čínské výrobě a zmařit pokusy USA a jiných zemí se od Číny osamostatnit. Dodává svou domněnku, že už teď se Čína snaží vymazat zmínky o tom, že je za epidemii apokalyptických rozměrů zodpovědná. Čínští propagandisté prohlásí, že Číně patří vděk za to, že poskytla světu čas, a New York Times to poslušně zopakují. Vytkl Ellis médiu. Já k tomu jenom podotknu, no a co pan Ellis asi čeká, když New York Times jsou periodikem a hlásnou troubou globálního prediktora a Čína je tlačena již celá léta k tomu, aby se stala novým světovým lídrem alias centrem koncentrace řízení, což se právě děje. Ono se to děje už dlouhou dobu, ale teď právě dochází k převzetí řízení nebo otěží, nebo jak to nazvat. Proto také Itálie například, ono není to jediný důvod, ale jeden z důvodů,
proč to v Itálii dopadá tak špatně a vůbec v západní Evropě s reakcemi na koronavirus, protože to má ukázat a dokázat, jak je západní Evropa neschopná tuto krizi řešit, na rozdíl od Číny, která se tomu postavila čelem a všechno to zvládla a teď všem ostatním pomáhá. To je svým způsobem PR Číně. A všimněte si, jak lidé už začínají o Číně velmi uznale hovořit. Takže všechna čest Číně, já proti Číňanům vůbec nic nemám, ale zkrátka a dobře, jasně vidíme, že teď se tady krystalizuje a aby to nebylo příliš vidět a lidé se moc nedivili, tak se děje to, co se děje a krystalizuje ten proces, kdy USA definitivně, ještě ne úplně rychle, ale ta rychlost se stále víc a víc zvětšuje, se uzavírají do sebe, opouštějí pozici světového lídra i pozici světového četníka a naopak se otevírají brány pro Čínu. Pokračujeme. Potom, co novou nemoc zakrývali a vypustili ji do světa, vykoupili vládci z Pekingu světovou zásobu ochranných pomůcek a respirátorů, připomíná bývalý poradce, a pak ji prodávají Itálii, zatímco se staví do role jako zachránců světa, asi jako žhář, který se chlubí, že zavolal hasiče, spílá režimu Xi Jinpinga. Ellis dále upozorňuje, že v čínských továrnách se začíná znovu pracovat, zrovna když na západě se ekonomika zastavuje, a to podle něho dává čínskému režimu další možnosti, jak získat takzvanou měkkou sílu a upevnit svůj vliv na globální dodavatelské řetězce. Bývalý Trumpův poradce cituje představitele čínských společností a komunistické strany, podle kterých udělá Čína z krize příležitost a hodlá zvýšit důvěru a závislost všech zemí na výrobcích Made in China. Plány Číny jsou dle Ellise v souladu se strategií Made in China 2025, která počítá s dominancí Číny v klíčových odvětvích. No co to tady nečteme? Najednou je tady nějaká strategie Made in China 2025, čili vyrobeno v Číně 2025, která počítá s dominancí Číny v klíčových odvětvích. Všimněte si, vážení přátelé, jak nám ty informace postupně dávkují o tom, že Čína se skutečně ujímá vedení. Peking v pandemii vidí možnost, jak zvrátit Trumpovo rozhodnutí přesunout výrobu z Číny, dodal. Aha, Trumpovo rozhodnutí přesunout výrobu z Číny. Ano, samozřejmě Trump to potřebuje, aby mohl revitalizovat ekonomiku ve Spojených státech amerických, ale zároveň to potřebuje i Čína, protože potřebuje vykopat všechny parazity ze své země, kteří tam dlouhou dobu škodili a tak jako všude ve světě. To už jsem říkala mnohokrát, jdeme dál. I z čínských institucí přizní, že globální epidemie je příležitost, jak zlepšit mezinárodní pozici Číny a zmenšit odpor proti globalizaci a že závislost západu na čínské výrobě zesílí. Čína se plánuje zaměřit na odvětví, která pandemie nejvíce zasáhla a použít stejné predátorské praktiky, jaké používala v minulosti k podrobení světových průmyslových odvětví, tvrdí Ellis. Čína se hodlá zaměřit i na počítačové technologie. Ellis v tom ale vidí rozšiřování technologií se zadními vrátky, kontrolu teploty spojenou s rozpoznáváním obličejů či sbírání dat. Čili zase postupně, pomaloučku, polehoučku dostáváme informace o tom, jak vypadá kontrola obyvatelstva, samozřejmě pro jejich dobro. A aby mohli být odměněni ti, kteří se chovají správně, a naopak trestáni ti, kteří se správně nechovají.
A na závěr vzkazuje, že každý, kdo v Americe žádá, aby pro výrobky z Číny neplatila cla, tak skočil na propracovanou propagandu Pekingu. A já k tomu jenom dodám, že nejen Pekingu, ale zároveň globálním zákulisím, které tímto manévrem obrovským mění doslova a do písmene svět před našima očima, ale ty oči zároveň zamlžil tím, že máme starosti o to, co je nám nejbližší a nejpřednější, a to je naše zdraví. A všimněme si, milí posluchači, že tyto informace začínají chodit teď ve chvíli, kdy Čína získala ohromnou prestiž, protože my jsme neměli téměř žádné zdravotnické pomůcky potřebné ke zvládnutí krize, ale Čína nám je dodá, tedy nevím, kolik toho dodala, pokud vím, tak nějaké ty rychlotesty, ale jinak se prozatím nepodařilo Smartwings dostat povolení pro to, aby mohla vstoupit do čínského vzdušného prostoru, takže jak to dopadne s tím materiálem, který tam je už asi týden pomalu, to je snad 5 dnů nebo 7 dnů, pro nás údajně vyčleněn, tak prozatím tedy ten materiál, pokud vím, je stále v Číně. Nicméně Čína už má u nás prestiž obrovskou. A v tu chvíli se začínají objevovat informace tohoto druhu. I na iDNESu dnes vyšel článek s titulkem Analýza. Výbuch západu prohrává s koronavirem i Čínou. A pozor, přátelé, novou Amerikou světa. Tady už to napsali úplně natvrdo. Kdežto ten článek předtím, nevím, jestli jsem to řekla, ten byl z Parlamentních listů. Koronavirus je nový moment Sputnik. Tak Američané nazvali v roce 1957 šok z vypuštění první sovětské družice. Potom vzlétl Gagarin a vypadalo to, že USA prohrávají se SSSR. Nešlo jen o obyčejnou kosmickou prestiž, ale o důkaz schopností a úspěšnosti, tedy o to, který systém má navrch a patří mu budoucnost. Teď je pro Západ novým SSSR Čína. Západ prohrává s koronavirem a tudíž i s Čínou. A dál je ten článek již nečitelný, protože je součástí iDNES Premium, které si člověk musí zaplatit, a to mě tedy ani nenapadne. Jenom jsem na tom chtěla demonstrovat, jak velice rychle to šlo, a jak se najednou to, o čem hovoříme celé měsíce a dokonce celé roky, tak jak se to najednou nejen děje, ale už nám to začínají říkat i v podstatě bez příkras. Natvrdo a na rovinu, na iDNESu, Čína je novou Amerikou světa. No to nemá chybu. Další proces, který probíhá takzvaně za rouškou, článek je z dnešního Pravého prostoru. Dopad koronaviru na ekonomiku. Současná krize s koronavirem a související karanténou má a bude mít dopady na ekonomiku. Zde je stručný nástin toho, co můžeme čekat, pokud jde o ekonomický růst, inflaci, státní finance a kurz měny. Zavření škol žádný viditelný dopad na hrubý domácí produkt mít nebude. Ovšem zavření obchodů, restaurací, divadel a zejména omezení výroby v továrnách ano. Pokud by útlum trval měsíc, lze očekávat pokles HDP kolem 10%. Tento pokles nicméně bude vystřídán prudkým růstem na původní hodnoty v dalším roce, až se všichni vrátí do pracovního procesu. Tak to je velmi optimistická prognóza, řekla bych. Ale
optimismus je důležitý. Nekritizuji to, jenom říkám, že je to hodně, až bych řekla, růžové brýle, trošku přece jenom, nebo alespoň za růžovělé, má pisatel nasazeny. Pokračujeme. V letošním roce ale bude mít řada živnostníků a obchodů problém platit nájmy a mzdy a splácet úvěry v situaci, kdy se nevyrábí a neprodává. Následně budou mít problémy pronajímatelé a banky. Někdo možná dokáže zmírnit náklady vyhlášením dovolených nebo domluvou na odložení splátek, přesto dopady budou pro mnoho lidí těžké. Podtitulek: Inflace poroste. Pokles produkce bude mít letos dopad i na inflaci. Teorie nám říká, že když se v ekonomice na jedné straně nezmění množství peněz a na druhé straně bude méně vyráběného a kupovaného zboží, lze očekávat nárůst cen v podobě inflace, tlačené poklesem agregátní nabídky. Pokud se míra inflace zvýší například na 5 až 6 % oproti všeobecně očekávané inflaci 2%, poklesne lidem hodnota jejich úspor, což do budoucna dál povede k poklesu poptávky a výroby. Centrální banka je navyklá používat nástroje měnové ekonomiky v době pohody, tu zvyšovat, tu snižovat úrokové sazby, aby ladila inflaci tu o kousek nahoru či dolů kolem 2%. Současná situace ale bude znamenat rozkolísání mnoha faktorů, které mají na inflaci vliv, například to, jak rychle peníze obíhají z ruky do ruky. Centrální banka bude schopna inflaci kontrolovat hůře než dosud. Tedy neřekla bych, že ji centrální banka kontrolovala nějak úspěšně. Víme, co provedli před několika lety. Myslím, že to bylo v roce 2013, kdy uměle schodili kurz koruny. Stálo nás to asi 2 biliony korun. Teď by měla být centrální banka nacpaná eury od sklepa až po střechu. Ovšem problém je v tom, že Česká národní banka není ani česká, ani národní, ale jak víme, je to de facto pobočka Bank of England, nebo tedy je vlastněná Bank of England. Uvidíme, co se bude dít s těmi eury za 2 biliony. Euro teď stoupá, ale tedy já skutečně nevím. Podle mého názoru oni si s tím dělají úplně, co chtějí, takže je otázka, jak bude vypadat postupně kurz eura. V tuto chvíli stoupá euro i dolar nejen vůči koruně, ale stoupá dokonce i vůči rublu. No tak, přátelé, kdyby stoupal juan, tak to pochopím. A kdyby stoupal rubl, ten by stoupat měl. Ale jak říkám, já jsem logicky uvažující člověk a nikoli loupežník nebo takový ten jakoby kouzelník, jako jsou ti, kteří vymysleli a ovládají bankovní a vůbec celý světový finanční systém. Ale teoreticky bych si uměla představit, že by ta eura, která jsou v ČNB, mohla být použita teď na to, co ohlásil pan premiér Babiš, a sice, že do ekonomiky nalije 1 bilion korun. Pokud si to správně pamatuji, tak v ČNB by ty biliony měl mít 2, sice v eurech, ale 2. Ale tak jednoduché to nejspíš nebude. Pokračujeme v článku. Když budou lidé čekat zvýšení inflace, budou mít tendenci umístit úspory do alternativních aktiv. To by mělo znamenat růst cen nemovitostí, zlata, dolaru a podobně. Na druhou stranu pokles příjmů lidí povede ke všeobecnému poklesu poptávky, a to i po nemovitostech. Vývoj cen nemovitostí je tedy nejistý. Ano, přesně tak to je, jinak co se týká zlata a stříbra, tak některé obchody se zlatem jsou už vyprodány. Já to sleduji tak ze zájmu, protože si člověk říká, s čím přijdou, a zlato prozatím padá a stejně tak stříbro. Obojí padá,
O tom jsem ale mluvila už včera a jak říkám, dokonce některé obchody už zlato neprodávají, to znamená, že je někde stop stav, protože to zlato nemají ty obchody z našich zdrojů. Česká národní banka se zlata zbavila už dávno, čili co já vím, tak některé z těch obchodů nakupovaly zlato třeba ve Velké Británii, tak předpokládám, že už jim prostě nedodali. Podtitulek: Prohloubení deficitu rozpočtu. Omezení výroby bude znamenat výrazný propad příjmů státního rozpočtu, a to jak na daních z příjmu, tak na dani z přidané hodnoty. Naopak výdaje na různé náhradní sociální dávky porostou. Deficit rozpočtu se tak prohloubí, stát bude muset vydávat další dluhopisy. Do problémů se tak dostanou zejména ekonomiky, které mají už nyní vysoký podíl státní dluhu. Česká ekonomika s relativně menším podílem státního dluhu na HDP, menším ve srovnání s Francií, Itálií, Belgií či Řeckem, jednorázově vysoký deficit ustojí. Obří problémy se státním rozpočtem bude naopak mít Itálie a rozpad eurozóny se přiblíží. Podtitulek: Koruna znehodnotí. Propad příjmů velké části lidí se jako v každé krizi projeví poklesem poptávky po drahých a zbytných produktech. Lze tedy čekat problémy s odbytem, zejména v automobilovém průmyslu, a to nyní i několik měsíců po ukončení karantény. Dnes se smáli v různých článcích ti, co je psali důchodcům, kteří údajně byli nakupovat. Jak víte, tak jsou vyčleněny 2 hodiny pro důchodce, pro lidi nad 65 let, že tam přistály samé žigulíky, trabantíky a škodovky 120. No tak vážení, kdo máte autíčka na leasing, možná, že zrovna ten, kdo se takhle důchodcům vysmívá, nějaké tak takové auto má, tak aby za pár měsíců ještě nevzal za vděk tím, že ho nějaký důchodce tím žigulíkem nebo svou 120 starou sveze. Myslím, že až nastoupí snižování spotřeby, jakože už nastupuje, takže ještě za ta stará auta možná budeme hodně vděční, zvlášť pokud se nebudeme chtít zařadit k ovcím, které budou sledovány na každém kroku, protože ta auta šla ještě rozumně opravovat a dalo se s tím všechno možné dělat. Jinak mi nevadí, když někdo si dělá legraci takovou dobromyslnou z kohokoliv, tedy i z důchodců, ale oni to píšou jízlivě. To není laskavý humor, to je prostě jízlivý. Důchodci šli nakupovat, je to invaze do obchodu, něco v tom smyslu, a všude jsou samé trabanty, žigulíky a 120. No, konec konců, čemu se divíme, úroveň takzvaných novinářů je nám dostatečně známa. Mimochodem, nevím, jak to mezi nimi je, ale také oni začnou brzy splakávat nad výdělkem, protože jich dnes je tolik, že jich není potřeba ani desetina. No, ale jak si myslím, začneme budovat ten průmysl a hlavně zemědělství. S tím můžeme začít v podstatě okamžitě, takže každá zdravá lidská ruka uplatnění dozajista najde, jenom aby to ruka pisálka vydržela. Vracím se k článku. Poptávka po českých a slovenských autech bude klesat nejen ze strany Čechů, ale i ze strany Němců. Bude tedy klesat výroba aut i export. Více tím bude postižena ekonomika slovenská než česká, protože na Slovensku má automobilový průmysl větší podíl na celkové ekonomice než u nás. Česká koruna na pokles exportu aut bude patrně reagovat oslabením. Slabší koruna ale pomůže dalším exportním firmám a pomůže nám další rok s obnovením hospodářského růstu. Slovensko je v eurozóně, na snížený export do Německa tak nebude moci reagovat oslabením své měny a recese na Slovensku bude delší a hlubší než v České republice.
Tak to zní logicky, to je mi velice líto, protože Slovákům přeji jen to nejlepší, úplně stejně jako nám. A toto sice zní lehce optimisticky, ale nezaznívá tu, nebo ono to zaznělo už v předcházejících odstavcích, ale opravdu slabší koruna a ta oslabila raketově prakticky během týdne o 2 koruny. Tak vůči euru a vůči dolaru to bylo, myslím, o něco méně, ale vůči euru jsme byli zhruba na 25 a teď jsme na 27, už jsme dokonce přes 27 korun za euro. A jak se začne zdražovat, tak to neznamená nic jiného, než že vlastně lidé přijdou o své úspory částečně a to je velice, si myslím, nemilé. Podtitulek: Jak může pomoci vláda? Není předmětem tohoto článku radit, jak by měla postiženým podnikům pomoci vláda. Rozumné by bylo nějak ulevit na daních, nechtít vysoké daně a zálohy po lidech, kteří teď žádné příjmy nemají. Vláda by měla také operativně zrušit a omezit všechny zbytné výdaje, tak jako to bude muset udělat i mnoho lidí. Podtitulek: Závěr. Skutečný rozsah dopadů je nyní ve hvězdách a nikdo nemá patent na rozum. V diskuzi pod článkem můžeme dospět k lepšímu odhadu budoucnosti a návrhů řešení. Autorem článku je pan Petr Mach, který je ekonomem, přednáší ekonomii na Vysoké škole finanční a správní. Tak to bylo takové shrnutí, ono to bylo spíš, zatím bych řekla, jenom lehké v podstatě nastínění toho tématu, ale již nyní je naprosto jasné, že za rouškou se skrývá a skutečně už je hodně blízko ekonomická krize, celosvětová, kterou by lidé za normálních okolností nesli určitě velice nelibě a možná, že by se i ozvali, ale vzhledem k situaci budou zřejmě daleko více ochotní zkousnout jakékoliv restrikce, nejen finanční. Teď ještě zajímavý článek z Pravého prostoru z 15. března. Vláda zamlčela, že má zákonnou povinnost hradit škody za mimořádná opatření. Článek napsal Martin Prášek. A divím se, že to nevyšťourali ani novináři. Vláda vyhlásila na území České republiky řadu krizových opatření podle takzvaného krizového zákona. Tím pádem řekla ono pověstné A. Zapomněla podle téhož zákona ovšem dodat i to neméně pověstné B. Usnesení vlády České republiky ze dne 14. března o přijetí krizového opatření. To asi číst nebudu, to všichni známe, ale tady v tom, jak já to tady i vidím, se přímo vláda odvolává na takzvaný krizový zákon. Přestože otázka zajištění pouhé existence postižených firem nebyla v usnesení řešena, existoval již předtím program půjček pro postižené podnikatele. Na takzvaný program COVID nedosáhne každý. Minimální výše úvěru 500 000 korun. A je to pořád úvěr, který musí firma splatit a pouze na 2 roky, tedy minimální splátka přes 20 000 měsíčně. Pro malé firmy a živnostníky je to nedosažitelné a nereálné. Pomoc jen pro ty velké, jako obvykle. Jinak je tady i odkaz, kdo byste si to chtěl prostudovat, na program COVID. Fráze o tom, jak budou snižovat hranice půjčky a přesouvat peníze, už z úst vlády zazněly. Vláda by samozřejmě chtěla, aby si podnikatelé půjčili na to, co ona sama musí platit ze zákona. Proto o tom mlčí. Zákon číslo 240/2000 sbírky, krizový zákon, ovšem mluví jasně a na ten se vláda skutečně v tom usnesení ze 14. března odvolává.
Paragraf 36. Náhrada škody. Odstavec 1. Stát je povinen nahradit škodu způsobenou právnickým a fyzickým osobám v příčinné souvislosti s krizovými opatřeními a cvičeními, paragraf 39 odstavec 4, prováděnými podle tohoto zákona. Této odpovědnosti se může stát zprostit jen tehdy, pokud se prokáže, že poškozený si způsobil škodu sám. Odstavec 2. Náhrada věcné škody vzniklé při činnosti orgánů provádějících krizová opatření nebo při uloženém poskytnutí věcných prostředků se poskytuje podle právních předpisů platných v době vzniku škody. Odstavec 4. Peněžní náhradu poskytne ten orgán krizového řízení, který nařídil krizové opatření nebo cvičení, při němž anebo v jehož důsledku vznikla škoda či újma. A pak je tady ještě odstavec 5, to zase číst nebudu. Tady to je to nejdůležitější. Podtrženo, sečteno, píše autor článku, jímž je pan Martin Prášek. Podtrženo a sečteno je faktem, že vláda má zákonnou povinnost vaše škody nahradit. Ano, bude to mnoho žádostí a velké částky, takže věřím, že by se této odpovědnosti ráda zbavila, ale nemůže se vyzout ze zodpovědnosti. Takže vážení, utrpěli jste uzavřením provozoven škodu, které jste nemohli předejít? Musíte si připravit podklady pro její prokázání. Za prvé, udělejte inventuru zkaženého zboží, zkatalogizujte, nafoťte, nechte si protokol potvrdit svědky. Za druhé, vyčleňte si faktury a dodací listy za ono zboží. S prokázáním škod na tržbách to bude horší, nicméně za třetí připravte si objednávky, rozpočty a bilance zrušených akcí, zálohy, které musíte vracet a tak dále. Za čtvrté, vzhledem k EET bude pravděpodobně možné prokázat i ztrátu v tržbách a vykázat ji jako škodu, takže budete muset udělat ekonomickou bilanci za loňské období, doložit dodáky a tržby za stejný časový úsek loni a tvrdit, že letos by to bylo minimálně stejné. Ale dá se očekávat, že se budou kroutit jak žížaly na rozpálených kamnech. Za páté, tuto žádost o odškodnění odeslat orgánu, jehož rozhodnutím škoda vznikla vládě České republiky a předpokládám, že existují nějaké správní lhůty. A doufat, neboť všichni víme, jak u nás právo funguje. PS, je možné, že v době vyhlašování o něch krizových opatření vláda o této své povinnosti prostě nevěděla. Každopádně jsem zvědav na premiérovou reakci. Tak vážení přátelé, na to bych chtělo, aby se podíval nějaký právník a mohlo by to být ještě zajímavé. Na druhou stranu vezměte na dlani chlup, že poškozeni budeme úplně všichni. Nejen podnikatelé, každý bude poškozen například tou inflací. Ale mohl by se vyvinout tlak na to, aby se vláda začala chovat zodpovědně a aby konečně jsme začali vydělávat z našich zdrojů, abychom si začali brát zpátky to, co nám patří ostatně. Něco podobného se už v jiných státech děje. Na serveru patria.cz vyšel dnes článek s tímto titulkem. Ruská vláda kupuje největší banku v zemi, Sberbank. Ruská vláda kupuje Sberbank. V této velmi ziskové a také největší bance v zemi bude mít ministerstvo financí na příště podíl 52,3%. Získá tak na ni větší vliv a bude moci lépe kontrolovat finanční pohyby v největším státě světa, napsala agentura DPA. Podle sdělení
Kremlu včera příslušný zákon k získání kmenových akcií banky, která od roku 1993 působí i v České republice, podepsal ruský prezident Vladimír Putin. Akcie Sberbank Rasii na burze v Moskvě přidávají přes 7%. Tak dál to číst nebudu, ale je to určitě důležitá informace. Další informace je ze serveru e15.cz. Šéfové firem v Evropě nakupují v uvozovkách vlastní akcie a libra mezi tím prudce padá. Slabá libra. Kurz britské měny se vůči dolaru propadl nejvýrazněji od referenda o Brexitu. Libra je tak ve srovnání s americkým platidlem nejslabší za více než 30 let. Důvodem je nejen vzrůstající poptávka po dolaru, ale i rozpaky spjaté s podobou britského boje vůči koronaviru. Podívejte se, co ten koronavir všechno umí. To je skutečně prostředek naprosto na všechno. Premiér Boris Johnson naznačil, že by mohl uvrhnout Londýn do přísné karantény. Původně přitom chtěl razit mnohem benevolentnější přístup k pandemii než ostatní státy. Podtitulek: Akcie hledají dno. Futures na americké akcie naznačují jejich další propad. Indexy S&P 500 a Dow Jones dnes nejspíš čeká pokles o necelá 3%, už včera přitom odepsali přes 5%. Dow Jones přišel již o téměř všechny zisky, které si připsal od inaugurace prezidenta Donalda Trumpa v roce 2017. Podtitulek: Zlato nezáří. Cena drahého kovu stagnuje těsně pod hranicí $1500 za unci. To je o 7% méně, než kurz zlata dosahoval před měsícem. V době nejistoty na trzích a plánovaného pumpování levných peněz do ekonomik zasažených pandemií by ale jeho hodnota měla podle předpokladů vylétnout. No přesně to si myslím já, ale děje se opak. Část analytiků však vysvětluje, že spekulanti se při současné panice na trzích zbavují všeho, co má alespoň trochu cenu, aby měli k dispozici dostatek hotovosti na pokrytí ztrát, tedy přátelé. To z nás dělají úplné pitomce nebo co? To prostě někdo někde řídí a samozřejmě si chtějí z některých konkrétních rukou zlato stáhnout. A jednoho dne, až bude zle, tak pořád to zlato bude dole, aby ho stáhli i od lidí, kteří mají pár uncí, kdo ví, jestli uncí, možná jenom pár nějakých, co já vím, gramů. Podtitulek: Evropští manažeři na nákupech. Ředitelé evropských firem nakupují akcie v uvozovkách svých podniků v míře 5 let nevídané. Nynější akciový pokles vnímají jako skvělou investiční příležitost. Chopili se jí například manažeři společností BASF či Renault. Vyplývá to z dat agentury Bloomberg a společnosti Liberum. Tak toto jsem úplně na mysli neměla, ale někdy jsem četla, teď to nemohu najít, že v Číně už začíná, tuším, Toyota vyrábět a na nových technologických základech. Tak to je velmi důležitá, nebo tedy zajímavá informace. A kromě toho Čína, jak už jsme to avizovali, už jsem o tom hovořila, tak oni to už dělají a budou dělat, dokud to neukončí tak, že ty cizí společnosti skoupí, nebo tak, jako to udělalo Rusko v případě banky, získají tam většinový podíl. Takže ty společnosti, které nejsou čínské a mají význam, tak se ale dostanou pod větší kontrolu a případné ještě nějaké chobotničky nebo chapadla, která by zbývala ze starých časů, tak budou pěkně usměrněná ve své činnosti. A něco podobného by se mělo dít i v ostatních státech, až k tomu přijde čas. Víte, že Německo
už hovořilo případně o znárodňování, stejně tak Francie. No a je důležité, aby až přijde čas i u nás, jsme si vzali kontrolu nad těmi podniky, které jsou pro nás strategicky důležité a je potřeba udělat to dřív, než ty podniky, ty dosud soukromé společnosti znárodní u sebe jejich vlády. To bychom potom mohli také splakat nad výdělkem. Teď pozitivní zprávy. Steve Sweeney, kubánský lék by v koronavirové pandemii mohl zachránit tisíce lidí. Informace vyšla na serveru nvoo.org. Produkce léku proti koronaviru, který je možno označit za současnou vlajkovou loď kubánského farmaceutického průmyslu, bude rozšířena, aby pomohla tisícům lidí, prohlásili přední kubánští farmaceuti na tiskové konferenci v pátek. Prezident skupiny BioCuba Pharma Eduardo Martinez vysvětlil, že Kuba vyvinula 22 léků, kterých lze proti ohniskům nákazy nyní použít, ne kterých, ale které. Jeden z těchto léků s názvem Interferon B dokázal do dneška vyléčit už více než 1500 pacientů a patří ke 30 lékům, které k boji proti nemoci z koronaviru vybrala Čínská národní zdravotnická komise. Interferon B byl vyvinut už v roce 1986 týmem Centra pro genetické inženýrství a biotechnologii a téhož roku byl zařazen do kubánského zdravotnického systému. Eduardo Martinez označil Interferon B za vlajkovou loď kubánské farmaceutické výroby, který byl vyvíjen ve spolupráci s Čínou jako část společného čínsko-kubánského podniku v rámci dohody o spolupráci dvou socialistických zemí. Eduardo Martinez dodal, že Interferon B by mohl být exportován i do dalších zemí, aby zde pomohl zastavit šíření viru a vyléčil ty, kteří už onemocněli. V posledních dnech vyslala Kuba skupinu lékařů se zásobou léků do Itálie, kde tato ve spolupráci s čínskými experty pomáhá zastavit další postup pandémie. Tak mě napadá, my zkoušíme nějaký ten americký lék, tak jsem si vzpomněla na to, jak nějaká ta naše činovnice byla na Kubě údajně na dovolené a jak se okolo toho strhl poprask, tak jestli to byla náhoda, že ta paní, která také má nějak na starosti léčiva, byla zrovna na té Kubě. Nezdá se mi to jako úplná náhoda. No prozatím probíhá boj a v tuto chvíli zkoušíme americký lék. Jinak to, že zrovna Kuba je takto na výši, mě vůbec nepřekvapuje a zřejmě nikoho, kdo jste poslouchali pořady nebo čtení na pokračování o státu, analýza pojmu stát, protože tam bylo vysvětleno, jak si Kuba dokázala v naprosto nepříznivých podmínkách zachovat svou státnost a subjektivitu. Bylo to přes lékařství, stala se de facto pro celou oblast jakýmsi dodavatelem zdravotnických služeb, včetně lékařů. Takže lékařství, medicína je na Kubě na velice vysoké úrovni. Další naděje, pokud se toho týká, svítá z Japonska. Dnes to také vyšlo, myslím dokonce na Novinkách, že v Japonsku úspěšně léčí koronavirus lékem, který zabírá na chřipku. No a také Rusové se činí, přečetli genetickou informaci, nebo jak to bylo v tom článku. A zdá se, že pomoc v tomto ohledu je na cestě. Na druhou stranu si nedělejme iluze, krize bude trvat tak dlouho, jak dlouho bude potřeba, dokud nebudou zvládnuty ty úkoly, které být zvládnuty mají.
A teď článek, jehož obsah nás přinejmenším zarazí, když si uvědomíme, že celá republika je v karanténě. Nebyl v Itálii, tak nás to nezajímá, slyšeli všude rodiče nemocného syna. Čím dál víc lidí se médiím svěřuje se zoufalými příběhy, že se oni sami, případně jejich blízcí, chtějí nechat vyšetřit na přítomnost koronaviru a přesto, že mají příznaky, se ničeho nedovolají. Právo oslovila žena, která si nepřála zveřejnit své jméno a jejíž 20letý syn je s velkou mírou pravděpodobnosti též na koronavirus pozitivní. Ve statistikách ale chybí. Přestože jeho rodiče dělali, co mohli, mladíka doposud nikdo neotestoval. Syn, který bydlí ve vlastním bytě, nám v neděli v noci volal, že se mu udělalo strašně zle. Měl vysokou horečku, zimnici, bolely ho všechny svaly a hlava. Začali jsme řešit, jak ho otestovat na koronavirus a obvolávali jsme všechny informační linky, protože on toho nebyl schopen, řekla Právu žena. Veškeré linky byly ale nedostupné, nezbylo než vytočit zdravotnickou záchrannou službu. Tam mě jen vyslechli a řekli, že oni řeší jen život ohrožující stavy a že máme zavolat na ta čísla, která jsme už zkoušeli bezvýsledně, případně kontaktovat praktického lékaře. Sdělila Právu matka, jejíž syn ani necestoval do zahraničí, ani si nevybavuje, že by byl v kontaktu s někým, kdo by nakažený mohl být. Úplně stejně pochodila, i když volala na nově zřízenou informační linku 1212. Opět mi tam řekli, že mám volat na ta čísla, která jsem už zkoušela. Zoufalí rodiče zkoušeli volat i do pražských nemocnic, které už mají odběrová místa. Jsou ale přetížená. Dovolali jsme se na Bulovku a do Motola. Zeptali se jen, jestli byl syn v Itálii nebo jinde v zahraničí. Když jsme řekli, že ne, tak jsme se rovnou dozvěděli, že ho testovat nebudou, leda, že by přišel na odběrné místo, kde je ale fronta na několik hodin. To by ale v tom stavu, v jakém byl, nezvládl. Také nám přišlo nerozumné, aby stál někde ve frontě, kde může nakazit další lidi, vyprávěla žena. Lékaři prioritně testují lidi s příznaky a cestovatelskou anamnézou. Mezi stovkami nakažených v České republice se ale množí případy komunitního přenosu, čím dál tím víc lidí se nakazí uvnitř republiky. A dál ještě je popisováno martýrium, které absolvovali rodiče a ta paní, tedy zřejmě zejména. Nakonec se synovi udělalo lépe, tak doufejme, držme palce tomuto mladíkovi, ale je jasné, že pokud by bylo hodně případů, takže lékaři budou skutečně přetížení. O to větší je škoda, když to řeknu hezky a kulantně, že se bránilo od počátku soukromým laboratořím, které chtěly pomoci a lidé byli zřejmě ochotni si to i zaplatit. Takže se jim bránilo v tom, aby testovali, to je případ té laboratoře, kde působí paní doktorka Peková, jistě jste zhlédli videa, která s ní byla natočena. Dvě super skvělé zprávy nakonec, vážení a milí posluchači. Potravin zvládneme vyrobit dost, uklidňují zemědělci. Článek vyšel včera na serveru kutnohorský.deník.cz. Zemědělci ve středočeském kraji uklidňují paniku, která vznikla v souvislosti se šířícím se koronavirem nejen v České republice, ale v rámci celé Evropy. Češi doslova vzali obchody útokem a vykupují potraviny s dlouhodobou trvanlivostí. Podle zemědělců není ale důvod k obavám. Jednotlivé komodity zvládnou totiž vypěstovat. Jenom bych podotkla, že rozhodně Češi nevzali obchody takovým útokem jako Němci. Tam jsou skutečně prázdné regály, ale to je na okraj. Pořád nás dehonestují. Já tak, jak to všude vidím a ptám se lidí, tak
Je pravda, že lidé si nakupují a to je rozumné, ale není pravda, že by kvůli tomu byly nějaké strkanice a že by zůstávaly prázdné regály. To prozatím nikde nikdo neviděl, nebo tedy až na ty takzvané novináře, kteří to vždycky rychle vyfotí a za tepla hned dají všude, kde to zůstane viset na internetu. Takže Jaroslav Mikoláš, předseda regionální agrární komory Středočeského kraje, to řekl deníku, to je krušnohorský deník, takže krušnohorskému deníku, že to stihnou vypěstovat. A ještě zemědělci jsou připraveni zajistit také maso. Tam, kde to v období poklesu, který byl způsoben tlakem dovozů ze zahraničí, zatím není možné, například vepřové a drůbeží maso, vejce, zelenina a ovoce, jsme připraveni samostatně, ale i s pomocí státu dělat taková opatření, abychom toto v co nejkratší době zabezpečili, řekl Jaroslav Mikoláš s tím, že čeští zemědělci využívají moderní technologie stejně jako kolegové v ostatních zemích. Současné české zemědělství má ale kontrolní systém na té nejvyšší úrovni. Spotřeba chemických látek v kilogramech na hektar je poloviční než u naprosté většiny dalších zemí v Evropské unii či ve světě, dodal Jaroslav Mikoláš. A já dodávám hurá, zdá se mi alespoň, a opět to klepu na dřevo, že ta předpověď o tom, že začneme obnovovat naše zemědělství a vůbec venkov jako takový, se snad ukáže jako správná. A další, to nejhezčí nakonec. Tohle jsme nikdy nezažili, ti lidé jsou fantastičtí. Hasiči, záchranáři, policisté i strážníci těžko hledají slova díků. Včera jsme informovali o vitamínovém expresu pro složky IZS, kdy majitel firmy WorkPress Aviation v Plzni na Borských polích Jiří Hekl zakoupil pro sloužící policisty, strážníky, záchranáře a hasiče dvě dodávky ovoce a džusů, které zaměstnanci restaurace ACV Saloon v Plzni rozvezli po výjezdových základnách. Vážení a milí přátelé, náš čas se krátí, takže jenom stručně, zkrátka a dobře, stejně jako na Břeclavsku, tak i na Plzeňsku, spousta lidí se dala dohromady a snaží se zpříjemnit hasičům, policistům a dalším složkám jejich nelehkou službu, ať už je to na hranicích nebo kdekoliv jinde. A vážení přátelé, to je přesně ono. Nechceme-li se ocitnout v tom systému a la Orwell 1984, který k nám by mohl přijít a zdá se, že už přichází, víte odkud, z hodně, hodně dalekého východu, tak toto je potřeba dělat. Je potřeba se spojit, pomáhat si vzájemně. Myslím si, že globální prediktor nesmírně podcenil náš národ a také Slováky, podcenil národní egregory, které se začaly probouzet mimochodem už s úmrtím, s odchodem Karla Gotta a teď se začínají rozjíždět plnou parou vpřed. Nevím, jestli to bylo dílčím cílem, možná, že ani ne, ale každopádně, jestliže tady chyběly roušky a někdo si myslel, že se lidi o roušky budou prát mezi sebou a budou si nadávat, tak jsme jim ukázali, jak se chovají lidé. Začali jsme si pomáhat, i když ze začátku se vyskytly nějaké zprávy, ale hned to ustalo, že na tom chtěl někdo vyvolávat, tak naši lidé, my všichni, náš národ, jsme jim dali takovou facku, že vzali druhou o zem, protože nejen, že si lidé začali roušky šít sami, ale dávají si je vzájemně, nechtějí za to peníze, tak se chovají skuteční lidé. Vážení a milí přátelé, celým srdcem věřím tomu, že pokud se k sobě budeme takto chovat, takže půjdeme cestou lidství a tato krize bude zároveň východem z pekla,
a cestou ještě Trnitou, ale do ráje. Zdá se vám to příliš optimistické nebo dokonce naivní? Tak ať. Já našemu národu věřím. Mějte krásný večer.